Jem, 50 skončila. Hej, jdem ty vole! Tak je to píču, tam ty vole. Ty vole, tak a do ty vole! Zdar všem, kromě kanálu Best of zde na YouTube vám chci ještě doporučit Facebook, kam dávám kratší videa, různé tipy nebo se k něčemu vyjadřuju. A komentáře tam jsou skutečně výživné. Tak dík, dejte palec a odběr a užijte si zbytek videa. Čau. Prostě dupe na brzdu a polezte mi prdel. Teď dá blinker, to už je úplně zbytečný. Ten blinker dává si klikovat. So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. Tak a tady vidíte, v čem je problém jízda odstavným pruhem. Musí se vracet do kolovy. To tak je, to tak pohodně má většinou. Ne. To si děláš prdel, ty vole. To jsou idioti. Tak bacha, vole, ty dneska nejde se zase zleva a jde doprava, že jo?
Rumuj, vole, Polák, vymrt, podvený, vole. Nedávali to mi, já jdu na slaný, prosím vás, jo, jdu na slaný. Řeď, ať jede šlip. Myslel jsem řeď jako řeď, ne řeď jako řeď.